uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Blíží se nám 28. říjen, státní svátek naší republiky, lépe řečeno československé, z které vznikla naše. A já si myslím, že ten svátek je obzvlášť důležitý, čím dál důležitější, protože, abych řekl za sebe upřímně, mám určitý obavy o demokratický vývoj v naší zemi. Já si nic jiného nepřeju, než abychom byli demokratická, tolerantní země, pokud možno prosperující. A napadlo nás včera, že možná by bylo hezký přání zkusit, aby tady řekl ještě někdo jiný než já, který se chystá na oslavy 28. října v Pražském podhradí, nebo jak se to nazvalo, na Staroměstském náměstí. Ale aby to řekl ještě někdo jiný než já, když je to státní svátek republiky, a tak jsme si řekli, že zkusíme včera obvolat významné osobnosti našeho společenského politického života a dáme jim příležitost, ať tady řeknou jednu větu, dvě, stručně, pokud možno, co chtějí říct ke svátku téhle republice. Když jsme si to rozhodli včera, tak znáte to, nikdo nemá čas a tak dále, nicméně zkusili jsme to. Byli jsme zvědaví, jestli někdo přijde. Přišli. Dámy a pánové, prosím. Od vás krásné přivítání. Dovolte mi, abych se choval trochu krutě v tom smyslu. Televizní čas je neúprosný a my musíme jaksi dodržet náš slib, že kdo chce mluvit, prosím pěkně, ona to povinnost není, my jsme tady demokrati. Kdo chce, prosím, promluvit, a znovu opakuji, nebojte se, má to být krátké přání nebo svoje sdělení téhle republice. Prosím, dámy a pánové, kdo chce první mikrofon, máme jich tu víc, tak kdo si ho vezme? Tady pan Ruml, prosím. Dobrý večer. Já bych chtěl popřát Miloši Zemanovi ke státnímu svátku, aby poslanci a senátoři v sobě vyvolali tolik síly a hlasovali prostým usnesením o tom, že prezident Zeman není ze závažných důvodů schopen vykonávat svoji funkci podle paragrafu 66 ústavy. On se pak bude muset bránit ústavního soudu, ale chvíli budeme mít vodní pokoj. Dobrý večer. Záleží, jakým prizmatem se na současnou situaci podíváme.
ale můžeme to brát velmi pozitivně. Stalo se mnoho věcí k 28. říjnu. Například osobní statečnost ministra Hermana, se kterou se setkal s Dalajlámou, na to následoval upachtěný a dehonestující dopis 4 ústavních činitelů. Celá záležitost kolem kupčení se státními vyznamenáními se vlastně nějakým způsobem projevila nebo iniciovala narovnání páteře našich lidí. To je prostě posun, který je úžasný a jsem za to vděčný. Dobrý večer. Já doufám, že letošní 28. říjen, státní svátek Československé republiky, bude svědectvím toho, co kdysi říkal Abraham Lincoln, že některé lidi lze obelhat vždycky a každého lze obelhat někdy, ale nelze všechny lidi obelhat vždycky. Neměli bychom si nechat právě ten státní svátek zkazit tím, že se budeme stále upoutávat výroky Miloše Zemana. Je to již starý muž, má právo na sebe upozorňovat. A myslím si, že je daleko důležitější moci zde přivítat mezi sebou právě pana Jiřího Bradyho. Já bych to ráda udělala. To za chvíli. Já se bojím, že to tak snadno nepůjde a myslím, že bychom si mohli dát k státnímu svátku závazek, že každý přesvědčíme aspoň jednoho, nejlépe dva Zemanova voliče, aby ho už příště nevolili. Já bych jenom chtěla říct, že mám pocit, že naši nejvyšší představitelé poslední dobou tím, jak vlastně slouží některým mocenským kruhům, dělají z nás gubernii Číny a náš pan prezident Miloš Zeman se chová jako gubernátor, který slouží mocnosti, v níž lidská práva a lidská důstojnost nic neznamenají. A pan Brady se stal loutkou v této jeho hře. A proto jsem moc ráda, že pan Brady je oceňován jindy a jinde a že jeho lidská důstojnost tím nejenom, že neklesá, ale naopak stoupá a to je moc dobře. Bylo kdysi takové heslo, republiku si rozvracet nedáme, tak prosím pěkně, naši zemi si ukrást nedáme. Ani tím, teď nevím, tím monstrem na hradě, ani tím pánem ze Slovenska. Děkuju. My v DotapTap jako nejpomalejší auta v koloně už delší dobu jedeme na vlně černého humoru a já jsem našel na Facebooku u svých přátel takovou básničku, která to myslím shrnuje a ta se jmenuje Nejvyšší meta. A zní to, co je nejvyšší meta, když mentál nedá metál. To se mi líbilo docela. Ještě jsem chtěl poprosit všechny poctiví a pracovití lidi, aby to nevzdávali, protože dobrý příklady fungujou. Díky. Já bych chtěl jako ústavní činitel popřát naší zemi, aby jsme už nikdy nezažili, že se tady medaile nebo jakékoliv politické činy udělují podle toho, jaké politické názory či činy předvádí naši příbuzní. To už jsme tady měli za komunismu a za fašismu a už to stačilo. Přijďte důstojně oslavit 28. říjen na Staromák. Hezký večer. Já bych chtěla jenom říct, že... pardon, jsem někomu vzala řeč. Helenko, máš přednost. Jsou tu dva mikrofony. Já jsem byla hrozně šťastná, že jsme se takhle narychlo sešli lidé, kteří myslím, že máme stejný pocit, že tu malost a trapnost, která na nás teď vykoukla v této kauze, se pokusíme nějak přehlušit svou slušností a že si svátek 28. října necháme vzít a ve svých srdcích a duších ho oslavíme tak asi, jak by si představoval zakladatel naší republiky, pan prezident Masaryk, čestně, slušně a důstojně.
Já bych chtěla jenom říct, že si myslím, že ta chyba je v nás. Mohli jsme mít na našem krásném hradě knížete a máme tam pána, který si z něho dělá svou trafiku. Tak já si myslím, že bychom to už nikdy neměli dopustit. To je všechno. Miloš Zeman, dobrý večer. Ve své předvolební kampani sliboval, že bude stmelovat společnost a ono to vypadá, že se mu to nakonec možná i podaří, že i jaksi stmelí proti sobě, protože podle všeho i ti, kteří mu jeho předvolební sliby uvěřili, se od něj začínají pomalu odvracet, protože se vlastně v podstatě svým způsobem strapňuje už i před nimi. Já si myslím, že jsme měli ve svých dějinách, českých a československých dějinách, dva opravdové dobré prezidenty, a to byli Tomáš Garrigue Masaryk a prezident Václav Havel. To je skoro k zamyšlení. Umíme tuhletu funkci. Možná bychom se k tomu svátku mohli zamýšlet nad tím, jestli ta funkce je vůbec dobře postavená, jestli ji vůbec potřebujeme, protože je tady spousta a spousta důkazů, že tu funkci prostě neumíme. No a k tomu svátku osobně bych si přál, aby pan prezident Zeman, který dokázal, že soudnost nemá, se alespoň zamyslel nad tím, jestli opravdu chce kandidovat po druhé. Děkuji. Já bych si jenom dovolil ocitovat kousek závěr rozhovoru, který jsem viděl s panem Bradym, kde řekl na otázku, co je nejhoršího, co může nejhoršího potkat společnost, řekl, že to je nespravedlnost, která se děje za souhlasu mlčící většiny. Tak to je ten důvod, proč jsme přišli. Možná jsem poslední, já mám malou 6letou dceru a možná nejde o ten svátek, který se slaví teď, ale o všechny ty další, který se slavit budou. A já ji často čtu pohádky a v pohádkách je jasný, že Zemané byli vždycky nižší šlechta a že Zeman nikdy nemůže být rytířem. Takže já věřím, že to dobře dopadne nakonec.